Já vás vítám v Tarotskopu na rok 2021. Tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás na svém YouTube kanále Všechny barvy života Rajneeshe Pranapati. Jsem kartář, mistr reiki učitel i dalších jiných energetických systémů. A tady jsem proto, abych se s váma podíval na to, co vás čeká v tom nadcházejícím roce, nebo pokud se díváte až v roce 2021, tedy v tomto roce. A budu používat karty podle své intuice, nevím, které to budou, ale chodilo mi připravit si už teď v počátku vícero balíčků. Jako první mi chodí si tady míchat Anděle Hvězdného Avalonu. A zatímco tak budu dělat, tak bych chtěl jenom upozornit, že Tarotskop je siderický, tedy je to 13 výkladů pro 13 znamení, Hadonoš je tady navíc, takže za chvilinku uvidíte takový seznam, ve kterém zjistíte, jaké znamení jste, není to jako v tom klasickém. No a uvidíme, co karty budou chtít odhalit. Chce se mi vykládat se zenerovými kartami, a tak možná tady v počátku vytáhnu pro všechny své odběratele a ty, kteří právě na tento kanál přišli, vícero karet, které nám nadhodí jakoby téma toho nadcházejícího roku, a pak už se podívám pro každé znamení, co ho čeká, co ho nemine. Pokud byste chtěli, tak na mém webu www.rajneeshpranapati.net si můžete objednat videovýklad, nebo si můžete objednat na osobní konzultaci, nebo můžete využít mé online poradny. Pokud máte rádi dálkové procesy, dálkovou péči, dálková zasvěcení, tak tam naleznete také široký výběr z těchto věcí. No. Takže by už radní začal vykládat. No, zůstala mi v ruce karta Cexeviel. Cexeviel. Já vám ho tady asi takhle dám, ať se na něj můžete dívat. Karta říká, buď svou vibrací, buď k sobě hodný, rozhodni se dnes, nauč se mlčet. Vše je důležité. Lásky plný přístup ke všem, duše se probouzí, si pod ochranou 59 andělů Hvězdného Avalonu Aubezayade i 72 andělů Shemhan Fourage. No a abych pravdu řekl, tak Cexeviel je vlastně anděl Hvězdného Avalonu, který zprostředkovává nejvyšší ochranu. Takže se zdá, že všichni tu ochranu budeme potřebovat. A chodí mi, když tady držím tu kartu v ruce, že si o ní taky budeme muset žádat. A zřejmě ten rok 2021 bude vybízet mnoha situacemi k tomu, že se nahoru a k tomu pomyslnému neviditelnému budeme obracet víc a víc. A ještě mi pod tu kartu chodí, že ta ochrana se nám lezíde nebude jako líbit, že nás vlastně bude držet v určitých situacích, ve kterých, než pochopíme, že je to ochrana, tak nás to bude trošičku jako nervovat. Tak to ještě tenhle ten aspekt. Protože je Cexeviel takovým vyjednávačem, tak je vlastně napojený i na anděle Shemhan Fourage. A vzpomeňte si na Shem, který se vkládal do hlavy golema. Takže řekněme, budeme probouzet nějakou sílu. Teď mi chodí vzít zlatý kartopád, vytáhnu jednu kartičku a propust to, co k sobě vážeš. Vyměníme. Propust to, co k sobě vážeš. Zdá se, že budeme v tom roce 2021 všichni propouštět víc, než si myslíme. Chodíme, že tam je nějaké lpění na určité cestě,
na určitém řešení, lpění i na určitých lidech a zřejmě to budeme nuceni propustit. A opět se vrátím k Csikszentmihalyovi. Je to vlastně určitý druh ochrany. Takže se nemusí všem třeba podařit zachránit nějaký vztah. A naopak ho budou muset pustit, aby se ulevilo duši obou. Chodíme vytáhnout padlého anděla. Tak jdeme na to. Kam nás to posune? Padlý anděl Máťa. Padlý anděl Máťa. Ten je hodně o tom navrácení se do přítomného okamžiku, o radosti z života tady a teď. A je to o tom nebrat ten život tak úplně vážně. Naopak využít jakýchsi šancí, přechodných šancí k tomu, abych se uvolnil, abych se zrelaxoval. Je to takové jako užívání si toho života takový, jaký je, bez toho, aniž bych se snažil vymítit ze svého života všechno, aby byl vydezinfikovaný, tak tady je to jako trošku naopak. Dovolím si neumýt nádobí, dovolím si zapálit cigáro, dovolím si dát panáka a dovolím si oslavit s přáteli třeba nějakou úplně běžnou věc, kterou bych normálně přešel, jakože není důležitá. Je to takové jako radování se s přáteli, pobývání s přáteli a radování se z těch vzácných okamžiků. Ze hvězdných poselství. Kam vedou tvé kroky? Kam vedou tvé kroky? To je otázka. Zvlášť, když tady máme tu ochranu toho Csikszentmihalya, tak se zdá, že si máme ujasnit, kam ty naše kroky vedou. Ale když se vás ptá to hvězdné poselství, tak u toho Máti hrozí jedna věc, že se jako zasekne. A on hledá inspiraci v lidech okolo, takže je možné, že vaše kroky povedou třeba i za lidmi, kteří vás inspirují, ne ve smyslu, že byste následovali jejich cestu, ale z jejich cesty si vezmete něco, co aplikujete do svého života a vy tím ten život trošičku víc nakopnete. A co se týká karet jak nahoře, tak dole, tak nám tady vychází karta soucitu. To je velmi pěkná karta. Ten soucit se bude v nás probouzet. No, a princip nahoře je zevnitř ven, princip dole je zvenčí dovnitř, syntéza je vjem a výsledek je soucit. A ten princip nahoře, to je něco, co se po nás bude chtít. Jít zevnitř ven, dát ven to, co nosím uvnitř sebe. Můžu schovávat svoje světlo, můžu schovávat svůj soucit, můžu schovávat svou laskavost, můžu schovávat, jakože si to živím jenom sám pro sebe a teď to budu potřebovat jako dát do praxe. Jo, zevnitř, ven. Takže doteďka jsem mluvilo o soucitu, teď budu soucítit. A ty situace mě k tomu povedou. Stejně tak Csikszentmihalyi říká, že je potřeba láskyplný přístup ke všem. Protože duše se probouzí a očividně se bude probouzet nejenom duše druhých, ale ta vaše bude o sobě dávat hodně vědět. Jo. No a na závěr mi ještě v té první části chodí vytáhnout kartu Grožňanského mystéria, aby jsme se podívali, co tam je za vliv z hlediska karmy. Máme tady prázdné dveře. A možná, že se nemusím ani dávat prázdné dveře, které vlastně říkají, že nebude mít tak úplně cenu zkoumat tu minulost a chyby,
které jsme v minulosti udělali, ať už toho současného života, anebo toho minulého. A prázdné dveře vlastně i zapovídají. A tam mi chodí zase ta spojitost s tím Cexevielem, protože když se dáme takhle vedle sebe, jsou to takové vlastně portály. A ne vždy je cílem se dostat skrz ten portál na druhou stranu. Já můžu zůstat stát před ním v pokoře a v úctě a počkat si, co skrz něj vlastně přijde. Tak. No a teď se už můžeme podívat na jednotlivá znamení. Takže užijte si to. Milí skopci, já vás zdravím, tady zrozence od 18. dubna do 13. května a podle siderické astrologie vítám vás u vašeho výkladu. No, míchám si tu kartičky a mrkneme se na to, co vás tu v tom roce 2021 čeká. No. První, co mě napadlo, bylo slovo úhyn. Úhyn a v důsledku nějakého obklíčení. A teď to berte metaforicky, neberte to jako doslova. Jo, něco tu hyne, protože je to obklíčené ze všech stran. Trochu si říkám, jestli jste na straně utlačovatele. Je to jako kdybyste byli součástí něčeho, co utlačuje něco, ve snaze odskřípnout to od zdroje příjmů, ku příkladu, nebo od... A já nevím, jestli to je dobře. Asi to nemám posuzovat. Prostě takhle to tu jenom vidím. A je tady energie jako jeho pluku. Je tu energie jako vojáků, energie... Takové energie, která je zorganizovaná, metodická, řízená, jaký ještě slovo mě napadá. Je to, když si říkám, co v tom jako hrajete, co tam vy hrajete jako za úlohu. Zajímavý pro mě je to, že to, co tu hyne, dostává nějakousi novou formu, která pak jako udělá a je pryč. Že jako, je to jako mýdlo, které když chytnete do ruku, tak udělá prum. Vy se tu snažíte něco obklíčit. S tím, že to hyne. A ono to najednou, ono to vezme nějaký čas, třeba 5-6 měsíců, jo? 5-6 měsíců tu něco budete dusit. A v těch 6 měsících možná povolíte ve své koncentraci, nevím, najednou to udělá a je to pryč. A začne něco odznova. Ale najednou je pryč
všechna ta organizovanost najednou, tím, že vám to vyskočilo jako z té ruky, tak vám to vzalo vlastně veškeré jako ideje, představy, plány, schopnost se soustředit a vy tam najednou jako kloužete po té mýdlové vodě a říkáte si, ne, neříkáte si vůbec nic. Vy jenom hledáte ztracený balanc a snad nějaký smysl toho všeho, nebo aspoň nějaký pocit uspokojení. A jestli něco najdete, tak nějakého šikovného hráče, který rozstřelí vaše jako já nechci vás přirovnat ke koulím jako v biliáru, ale jako kdybyste byli vy jedna biliárová koule a vaši přátelé ty další, no tak prostě pak přijde někdo, kdo zahýbe jakoby energiemi, řekněme to takhle, rozstřelí to prostředí a oddělí něco, co je nepotřebné. A to, co je tu nepotřebné, je rovina přátelství. Protože ta rovina přátelství dělala vlastně v počátku tu rovinu toho útlaku. Jo, vznikla tam nějaká koalice proti něčemu a důvod bylo, že přece my je držíme při sobě, my jsme přátelé. A pozor, nejedná se tady, nebo takhle ne, nejedná. Nejspíš se tu nejedná o rodinné prostředí, ale když to říkám, může to být, ale vidím to hodně v práci. Je to jako kdyby najednou přišla nějaká supervize. Udělala vhled do toho kolektivu, zahrála pár tahů šachama, vymítila to přátelství, který tam nedělalo nějakou dobrotu, protože ten útlak, protože to mýdlo vylítlo, protože možná si stěžovalo, možná se ozvalo na správném místě a najednou to mýdlo je zpátky a vy jste jako opaření, jako že je zpátky a ještě v lepší kondici, možná snad i pozici. A pozor, to mýdlo se tady ukazuje jako rovnocenný partner k tomu, kdo rozehrál vaše nové postavení. Je to jako kdyby z firmy odešel úředník a vrátil se jako partner. Spolumajitel. Nebo minimálně povýšený jako v pozici nad vás. Ale není pomstychtivý. Zdá se. Z těch karet. Dokážu si představit, že z rodiny je někdo vyloučený, vyobcovaný pro to, jaký je. A vrací se zpátky s nějakým glejtem nebo s něčím, co mu dává sílu nad tou rodinou, která je nutná, jako nucená ho akceptovat. Je to tu znovu jako dané do pozice. Jsou věci, které nezměníte. Můžete změnit jenom úhel svého pohledu. V tomhle směru ano, můžete, měli byste změnit úhel pohledu na své spolupracovníky, protože ten moment tam začne působit něco jako čistý záměr. Ano, týká se to práce. Pozor, abyste si svým přístupem, rigidním přístupem nevysloužili výpověď z práce nečekanou. A je tady snaha něco jako rozseknout,
obhájet si něco, ale to vás nutně vede k tomu, že odcházíte z místa, kde jste byli a vydáváte se novou cestou a hledáte si nové místo pro sebe. Problém je, že jste přecenili, nebo přeceníte, podle toho, kdy posloucháte, že jste přecenili své schopnosti a je tam pak takový jako návrat s prosíkem. Jako, že si sypete popel na hlavu. A bude hodně záležet na laskavosti toho dotyčného, jestli vás vezme zpátky nebo ne. Možná jste přecenili své schopnosti, svou pozici, svůj přínos komunitě nějaké. Co se vám tady otevře v roce 2021 za proces? Čas na věci. No minimálně. Budete mít čas na věci. Čas namazat si chleba. Ozdobit si ho. Vychutnat si ho. Čas meditativně setřít podlahu. Čas na to udělat si manikúru, pedikúru. To tam bude. Pokud nezměníte svůj přístup k druhým lidem. Tak. No a já? Já se s váma uvidím. Kdo ví? Mějte se. Pa, pa.